asi ve 100 jsme couvali, nebo ve 120, no. Na videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Klatovy a historické závodění, to patří k sobě a máme za sebou krásný a úspěšný ročník historické rally Vltava za nádherného počasí. Sice bohužel bez diváků, ale v dnešní době se nedá nic dělat. Závodníci historické rally Vltava si letošní soutěž velmi chválí, velmi si ji užili a my můžeme říct, že do cíle na prvním místě dojel italský závodník s krásnou Audi Quattro, závodící pod pseudonymem Zippo. Na druhém místě až v poslední rychlostní zkoušce skončil Karl Wagner z Porsche 911 SC. V tom celkovém pořadí historiků, pokud vezmeme jak mistrovství Evropy, tak české mistrovství, tak vlastně třetí místo obsadil Jiří Káňa s nádhernou Sierrou RS Cosworth. Čtvrtá příčka patří Andersi Jonsenovi ze Švédska. Pátý byl při své premiéře v historiku Vojta Štajf. A šestá příčka celkově, jak říkáme, ta historická Evropa i ten český mistrák dohromady, i když ono by se to tak vlastně počítat nemělo, tak na šesté příčce skončil Miroslav Janota s Oplem Kadett C. How was the race for you? Are you satisfied with the result? There is one strong Porsche behind you or in front of you. I'm really, really happy because it is an amazing race for the weather, for the choice of the tire. I made some mistakes during the race, but the most important is to believe at the end, and we push very, very hard on the limit at the last three stage, and win the race at the last stage is amazing. What can you tell me about this amazing car? We remember this car here in Czech Republic. It is one of the most famous car here.
Yes, it's a fantastic car, the Quattro. So when we find the stage with a lot of gravel, we push more than the stage is clean, because we have a lot of fun on the gravel and the car is fantastic. So thank you very much. Okay, thank you guys. Tak italského závodníka, který závodí pod pseudonymem Zippo a zvítězil tady na Rally Šumava, jsem se ptal, jaké to pro něj bylo, když závodil chvíli před, chvíli za tím silným Porsche. Zippo nakonec rozhodl, jak říkal, závod na poslední rychlostní zkoušce, což je vždycky úžasná záležitost. Celkově se mu tady strašně líbilo. Trefil volbu pneumatik, líbilo se mu počasí, užil si ty rychlostní zkoušky na šotolině a já jsem se ho také zeptal něco málo o tom krásném Audi, které my tady v České republice a zejména tady v Klatovech dobře známe, když s ním závodil místní matador Leo Pavlík, tak Zippo nám říkal, že si tu jízdu s tímhletím autem užívá a zejména tam, kde to trošku víc klouže, a to bylo právě tady na Vltavě, na těch úsecích, kde byla šotolina. It was a very strong fight till the last stage. Yes. What can you tell me about this perfect race? First of all, I have to thank the organizer here for this wonderful rally, because in these times it's not everywhere possible to drive a rally, so thanks to them. And the stages are wonderful stages, except those two on gravel. Yeah. The second part was for our car. It must be very, very difficult for this car. Yes. These stones. Yeah, the rocks, big yeah. rocks in the second part, so we have to drive very carefully there. But the best stage in the world was the last one. It was Strazinska. It was like racing over 20 kilometers. Congratulations to the guy who developed this special stage. So it means, did you enjoy this event yeah. so well? Yeah, yeah, it was wonderful. Today also the sun is shining and yeah, everything is fine. It is a strange world at the moment, but overall it is fine. It was a very nice weekend. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Bye bye. To byl rakouský závodník Karl Wagner s krásným Porsche, který téměř celou Vltavu vedl, ale nakonec na poslední rychlostní zkoušce se rozhodlo a přeskočil ho Ital Zippo z Audi Quattro. Karl chtěl poděkovat všem organizátorům, kteří v této podivné době rouškové vůbec tu soutěž uspořádali. Říkal, že ty rychlostní zkoušky se mu tady ohromně líbily, až na ty rychlostní zkoušky, na kterých byla šotolina, tam říkal, že jeho auto velmi trpí a ty kameny, že vůbec nedělali dobře jeho Porscháku, a možná i tam se rozhodlo. Nicméně Karl Wagner je s průběhem Rally Vltava rozhodně spokojený a soutěž si užil. Vojto, tak premiéru v evropském historickém závodění máš za sebou, auto je celý v cíli a na krásném místě. Hele, je to skvělý samozřejmě, protože jsme si prošli včera od mokrý trati přes pěknou čistou trať až po dnešní druhý průjezdy, kde bylo vytáháno po soudobých autech, takže jsme si fakt zkusili všechno v okruh tady, zkusili jsme si krátký, těžký vložky na rozpis, zkusili jsme si do dlouhou 22, což pro tohle auto už je trošku nad limit, protože samozřejmě skřínce ohřeje, cvakám to tam trošku přes synchronicky a doufám, že se nedívá, nicméně tu převodovku zrevidujeme celou a připravíme to na Maďarsko, protože s tím autem se jede nádherně a musí si to člověk zasloužit ty časy, ale je to velký sport, jako nadřel jsem se teda jako serpětkou snad nikdy, možná někde tamhle v Kataru v té poušti, ale za ten pocit to stojí, ne? Hele jo, akorát samozřejmě je to trošku škoda, je to sport, nám vytlačili do cesty na prvních keplech toho Geista s tou mantou. A my jsme teda jako museli jsme to udělat, prostě tak jsem sepsal jsem žádost o úpravu času, protože jsme tam nechali mým odhadem tak 3-4-5 sekund, protože nám ho vytlačili přímo před auto a dokonce jsme do něj trošku vrazili, máme tam šlic na dveřích, on taky, že jo, od nás a ředitel soutěže tady Vltava Jirka Nejdl mě řekl, ale to my řešit nebudeme, protože to jsou 2-3 sekundy, no a vítězství vlastně v té dobové kategorii C, tak nám uteklo o 2,2, takže to trošku
mrzí, šli jsme po větším autě, ale jako nadšený jsme pátý, absolutně druhý v českém mistráku, jestli se nemýlím, za Jirkou Káňou, takže Ládík Zelinka fungovala skvěle, takže fakt jsme si užili to tady ty závody od Seznamu a Čech, máme hezký bydlení tady, uvařili nám, jo, prostě, takže paráda. Takže od teďka už budeme Vojtu Štajfa vídat mezi historikama. Ne, já myslím, že tohle byla skvělá rozcvička, protože to furt někde prostě chodí, člověk to musí prostě řídit. Tak to byla hezká rozcvička na Kopnou a tam samozřejmě s Polem GTR 5 a já vím, že to je Valašský pohár, že tam budu mít trošku jako toho za kratší konec pro vásku, ale nedám kůži lacinou, jako tady ne. Díky. Taky. Tak Míro, kamarádi na tebe napráskali, že si tady absolvoval svůj stý závod. A dopad řekl bych hezky, sice ty to tady v Klatovech znáš i z té příčky nejvyšší, ale jste v cíli a asi hezký závody, ne? Určitě, Rally Šumava je standardně a klasicky prostě krásná, ty rychlostní zkoušky, kort dneška, ty mají obrovskou sportovní váhu, a takže ten stý start jsem rád, že jsme v cíli, že auto je celý, mi taky. Trošičku jsem si ho poškodil na první RZ-tě Kepli, kde nám úplně odešel, zničil jsem tam úplně vejfu, takže to už potom s tím to bylo trošku trápení, ale v každém případě Vojta, který tady dneska, jeho sportovní výkon byl prostě prvotřídní. Přestoupil z juniorů do historiků a jak to hodnotíš? Musím teda před ním smeknout, jak se říká, je to hold chlapec, jak se říká, z velkých kruhů. Prostě sednul, umět rychle, sednul a jede. Přesně tak. Co tebe čeká dál? Ještě mi řekni, kde tě v nejbližší době uvidíme. Zachutnala ti ta Evropa, vrátíš se tam? To by samozřejmě by každý rád, ale to je všechno jenom o těch penězích. A takže budeme se držet svého, jak se říká, a pojedeme českým mistrovství. Díky. Děkuju. Letoune, krásný výsledek v Klatovech. Ty jsi tady zajel moc hezky i loni, ale letos je to, nebo loni vlastně předloni, ono to utíká, loni se tady nic nejel. A letos krásná bednička, ta nejvyšší v českém mistráku a i mezi těma Evropanama jste se nestratili vůbec. Jo, jsem rád, jako jak to dopadlo, to jako určitě. Auto teda nás dneska, teda tyhle závody pozlobilo poměrně hodně. Jsem spokojený, že to vůbec takhle dopadlo, protože včera ty brzdy, dneska problémy s brzdama, prostě, ale nakonec to všechno dobře dopadlo, svezli jsme se libově. Nesmíš tolik brzdit možná, ne? Já se o to teda jako musím přiznat dost bojím, takže pro mě je spíš záležitost ten zážitek než ten výsledek, i když samozřejmě dobrým výsledkem nepohodne nikdo, ale fakt jako dobrý, no, čekal jsem, tak dobře, bylo tady letos málo těch Evropanů, ale i tak jako jsem spokojený, že jsme se nějak tak drželi na té špičce mezi nima. Někteří ty Evropani trošku žehrali na ty šotoliny, co ty a ty šotoliny? Co auto trpělo na tom? Tak musím teda říct, že první průjezd byl dobrý, ale když jsme jeli ten druhý průjezd po těch moderních autech, tak to teda musím konstatovat, že to teda vypadalo hrozně. Tam byly, jak když tam někdo vysype v každý zatáčce půlku a velkýho štěrku, všechen byl jako poměrně hodně rozbitej, takže jsem se bál, že udělám kolo, takže opravdu ten druhý průjezd byl hodně rozbitej. Když máš to letos takhle hezky nastartovaný mezi těma historikama, kde tě uvidíme dál? Nevím, no tak říkal jsem, že možná, že bych se svéz z Plzeň a pojedu asi Příbram, to tak nějak jsme se domlouvali, to má to být v létě, tak je to hezký, že by Jirka navrátil a to, že by to jelo. Ale vzhledem k tomu termínu Pačejova asi to vynechám, protože ten je snad až nějak 10. měsíce a to už to počasí opravdu, mně se to nelíbí, mě to fakt říkám, musí dělat radost, a takže asi Příbram a Plzeň. Díky. Díky taky moc. Tak já vám gratuluju, tentokrát to dotáhlo jak auto, tak i posádka do cíle. Vypadá to, že jste si tady na Vltavě spravili chuť, ne? A tak částečně jo, dneska teda bych řekl, že se nám tolik nedařilo. Měli jsme trošku nějaký problémy i technický, potažmo i jednu prekérku jako jezdeckou, kde jsme opustili trať, ztratili jsme tam hodně. A bylo to v pomalém a bezpečný určitě. Právě, že to bylo v rychlým a spakovalo se to a asi ve stovce jsme couvali, nebo ve 120. No. Celkově, jak to hodnotíš, tu Vltavu, tratě, to, že se to jede?
Jako co se týče pořadatelů a vůbec jak to uspořádali, tu trať byla, opravdu jsme si to užívali, nádherný, rozlišný terény, jo, prostě není čemu co vytknout, jako úžasný. I plno, by se dalo říct, někde nějaký diváci byli, takže atmosféra úžasná. Tak skvělý, já gratuluju a užijte si tamhle pocity na cílové rampě, kterou už jsme taky dlouho neviděli. Děkuji a zdravím Video Novinky a všechny diváky. Mějte se, naschle. Pepo, vypadá to, že ty už se začínáš mezi těma historikama zabydlovat, už další závod s historikem a teďka tady Šumava, Vltava, tak jaký to je tady s historikem? Ano, tak je to jiný, je to nový, no, začínám. Ne, dobrý, tak kdyby to auto fungovalo tak, jak má, tak to bylo luxusní, no, ale nebyl prostě prostor to stihnout udělat, aby to fungovalo, měli jsme s tím patálie hrozný se špérou, že mě to zahazovalo ze silnice, ale jinak super, spokojeno, jsme v cíli, auto totál neodzkoušený, já s ním měl je to tak 5 kilometrů, takže hlavně díky mechanikům, že se to dostalo do cíle. Tohle to je jiný auto, než se kterým jste se objevili na Pačově. Tohle to už je trošku ostřejší kousek. No, tohle je už takový áčko, no. To už má krátkou skříň, větší kola, větší brzdy. Docela dobrý. Já jsem si právě říkal, že i na ten projev je to trochu něco jiného. A tohle to je vlastně něco podobného, se kterým se historicky závodil ty, ne? Tak já jsem závodil s úplným Enkem. To bylo vlastně stejný jako tamto, s kterým jsem měl oni v Pačově, takže tohle by mělo být trochu větší závodák. No. No a ještě musím se zeptat Pepe Petáka, tady byly šotoliny a Pepo vždycky nešetřil chválou na šotolinový úseky, tak Pepo, jak jsi tady s historikem užil šotolinový úseky? No, tak já jsem je s těma pěknýma předokolkama rád neměl, já jsem na ně žehral, ale nicméně beru to, bylo to pro všechny stejný, teďka už to teda bylo dost rozbitý, jako, ale nebylo to tak tragický, nebylo to tak hrozný. Tak díky, ať se daří dál. Děkuju. Břeďo, tady na Rally Vltava má premiéru nový safety car, který jede před historikama, ale není to samozřejmě historik, je to poměrně zajímavý auto, představ nám to trošku, co to je. Je to nový model Toyota Yaris GR, kdy Toyota vlastně udělal tady jako homologační speciál Toyota VRC, který jede letos na mistrovství světa. Vyměnili jsme ten vůz za naše staré bývalé Mitsubishi Lancer Evo 9, která už měla nějaký rok za sebou. A tento vůz je prostě velký krok vpřed. Má perfektní jízdní vlastnosti, výkonný motor, i když je to 1.6 tříválec, ale má to 262 koní v sérii. Perfektní brzdy, které vydrží i dlouho třeba 30 km rychlostku nevadnou. A celkově ty jízdní vlastnosti jsme z toho prostě nadšení. Je to dnešní první závod vlastně v letošní sérii, kdy jsme ho, teď na ně máme 3000 km najetých a měl by jet vlastně vesměs všecky na Moravě závody a na mistrovství Slovenska. Každopádně auto, co jsme viděli, tak vypadá velmi hezky, docela má i hezký zvuk a já přeju, ať v té bezpečnosti dělá hodně služby a vám a dělá radost. Děkuji moc. No a záběrem na vítěze historické Rally Vltava se s vámi loučíme. Věříme, že se vám tentokrát videonovinky z historiky líbily z Vltavy a sdílejte, lajkujte a hlavně se dívejte dál. Ahoj.